Budou Vánoce, to znamená, že většina z nás je v tradičním předvánočním stresu, vyvolaném sháněním velkých nebo i docela malých dárků. Jenomže pak jsou tady lidé, jejichž přání nám můžou připadat jako úplná maličkost, jako něco zcela samozřejmého. Jenomže i něco takového se může, pokud jste třeba handicapovaní nebo dlouhodobě nemocní, stát zcela beznadějně nesplnitelným přáním. A právě pro tyhle lidi je tady sanitka naděje. Já už jsem několik let upoutaná na lůžko. Díky nemocem, který mě potkali, moje největší vánoční přání je navštívit maminku Mariánských Lázní, která je hodně nemocná. A jelikož já už jsem ji spoustu let neviděla, takže bych jí chtěla udělat takovýto vánoční překvapení, kdy prostě mě po x letech uvidí a vidět prostě ty rozářený očička, ty rodinný pohody. Tak právě proto jsem se rozhodla využít sanitku naděje, která mi ten cíl dokáže splnit. Podobně zdánlivě nesplnitelných přání, jako má Adriana, je obrovské množství. Díky sanitce naděje se letos o Vánocích podařilo alespoň 3 z nich splnit. Není to mnoho, ale tak nám tohle číslo pojďte pomoci zvětšit. Úplně stačí mít srdce na správném místě.